Nejděsivější shorts na YouTube, které vyděsí 9 z 10 lidí. Děkuji za video. Koukej na tu rybu, foj! Foj, co to je? Nevím, kam jako šla, ode za ní. Ode za ní. What? Je úplně obrovská. Ona ho sežere. Ona ho sežere. Ona ho sežere. Ona ho sežere. Mario ve vodě. Proč je ve vodě? Co to je? Co to je? Počkat. To je nějaký potápěč. Jo, potápěč versus Mario, on ho rozmáčkne, ne? On ho utopí, on ho asi sní. Jo. Ne, on ho sní? To je Mario velryba, podle mě, proto ho snědla. A tady asi je nějaký. Jo. Co to je? Fuj. Fuj, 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 fuj. Co to je? Počkej. Co to je? To je nějaký. To je nějaká koule. Co se s ním děje? Ona se všechno sežere? Já vůbec nevím, vypadá to docela děsivě, koukej na to. Právě. Vyletěla nahoru, ona jenom odletěla v pohodě. To jsou mimozemštění podle mě. Ty ryby vypadají docela děsivě, já bych se nešel potápět s těma rybama, to bych fakt nikdy neudělal. Právě. Typa hnusně. Ale nejhorší je to, že ty ryby doopravdy existují tady tyhle. A tam byla ještě nějaká obří vzadu, to je Pennywise? Fuj, Pennywise, on se mění. What? To, já nechci být u sebe v pokoje Pennywise. Jo, taky na se hrozně bojím. Já se hodně bojím Pennywise. On bude za dveřma, čum. On to otevře, on tam je tam. On to otevře, bude tam jumpscare. O, pane bože. On jde po něm. Pozor! On lítá. Oči! Fuj. Ty oči jsou fakt divný. A oni provlikávají, proč tak provlikává? To nevím, oni ho honí, oni ho nahánějí. Počkej, kam jsme zeli. Co bude dělat? Jedno oko a druhý oko, ty oči se nějak deformují, koukej na to. Co se jim stalo? Co se jim stalo? Ty jsou chapadla. Kam ty chapadla půjdou? To nevím právě. To je? On někam utíká, ale vůbec nevím kam půjde. Co je tohle? Co to je? Nějaký obrovský jazyk. Fuuuuj! Fuuuuj. Tady je nějaký další týpek. Proč je tady tolik divných lidí? Co se děje? On jde za ním, koukej. To je nějaký monstrum, vidíš to? Jako vypadá to jako nějaký hnusný... Kdyby se schoval? Vypadá to jako nějaký hnusný monstrum. Bacha, bacha! A je to za ním. Mario. Oj, a to je zase Mario. Tam jsou ty lucky bloky, který když do nich bouchne hlavou, tak to je Mario EXE. To je Mario EXE, on se požírá. Jo, to je prokletej Mario. On ho rozdupnul. Fuj, co to je za hady? Fuj. Fuk nechtěl bejt. To vypadá nechutně, tohle tě sežere za chvíli. Fuj. Jo, přesně jak jsem říkal. Další ryba, proč je tady tolik těch děsivých ryb? To nevím, já jsem fakt hnusný, oni se žerou navzájem, a tohle je asi zatím nejhorší. To vypadá mega hnusně, fuj, ona odešla. Co je toho, to je nějaký berán? Asi jo, ale hrozně děsivý. Proč tam probliklo to oko? Proč tam probliklo to oko? To je ďábel. To je Krampus, bouchale. Co to je Krampus? No, to je něco jako Santa Claus, ale hrozně zlej. Oh můj bože, bacha! To je koza! Fuj. Tady další koza, Co dělá? Počkej, to bylo to oko podle mě. Ono to vrací čas nějak možná. Asi jo. Teď je to dole, kde to bude tolik. Za ním, chytlo ho to. No. Co to je? To je šedá verze versus normální. Mario. Asi jo. Proč je tady na verze šedá? Já nevím, které verze fandíš. Šedé verzi fandím. Já taky. Co to dělá, proč ho žere? Co je tohle? Co se děje? Nějaký tunel. Vypadá jako nějaký tunel, o můj bože. Ty to vyletěl nahoru. Dolů. Nebouchat, to jsou mimozemštění, já jsem to říkal. Fuj, ti mimozemštění všechno požírají, to je hrozný. No právě. To je fakt hrozný, jako proč to dělají? Já to nechápu. Koukej, tohle ta ryba děsivá. To je zase ta ryba. Jo. Prostě tolik těch ryb, já to nechápu. Ty, hlavně ta ryba chodí po souši, já nechápu, jak může chodit po souši, když je to ryba měla by být ve vodě. No právě, ale utíkej. Jak může lítat. Utíká, utíká pryč. Zavře ty dveře. Ta ryba ho furt celo dole, všude, ta ryba je všude, ta ryba je všude, všude! Co to je? Uj. Co to má být? To je souboj Lilek versus Meruňka. Asi jo, kdo vyhraje? Podle mě vyhraje Lilek. Nevím, a teď jsou další ryby, koukej. Kolik jich tam je? Asi tisíc. To mi je tak milé. To je hrozně velká. To je ne mega, jo, ona ho podle mě sežere, no. Co se tam taky děje? Tam zmizeli. Co to je? Další ďábel. Konec rybě už. Další ďábel. Kozel. Počkej, to problikává to oko. Proč to problikávají ty oči? Já nevím. To není vůbec dobrý. To není vůbec dobrý, jak ty oči problikávají. Bacha. Fuj, proč jsou v záchodě? To je fakt nechutný, tam je ten, fuj, co to je nějaký, já nevím, jak se tomu říká, červ trojhlavej. Asi jo, nějaký červ, a to je Pennywise zase. Pennywise ve vodě.
Pennywise ve vodě. Tisíc Pennywiseů ve vodě? Pozor, pozor. Nějaký obrovský. Co se stalo? Proč se takhle mění bouchale? On není reálnej, nemůže ti ublížit, je za tebou. Co, cože, já se dívám radši za sebe, není tam. Co je tohle? To nevím. Co to je? Je Jack podle mě. To je mega creepy, už to tady chodí. Taková ta pohádka u těch ukradených Vánocích bouchale. Asi jo, to je ono, to určitě ono. A tady další červ, ale to je nějaký obrovský, on se žere toho potápěče. Uplav pryč, jo. Rychle! Až plav, dělej plav, on to, že to je ponorky. Ne, on to nestihl. On to nestihl, ne! Fuj. Jo, a teďka zničí tě ponorku. Pane bože, já jsem se úplně lekl. To je v ponorce, to je ponorka, ona hoří. Ta ponorka hoří. Co je to za člověka? Nevím, ale ta ponorka hoří, utíkej! Co se děje, co se jako děje? Co se jako děje? To se mi jenom zdálo, podle mě, to se mi jenom zdálo. Asi jo, co bude dělat teď? Bacha, bacha, já se bojím. On co už je za ním? Já se bojím, já se pokákám strachy. Já se taky. Aaaaaa! On je za ním, jo, je tady, fuj! A kde jsou teď? To je nějaký zarostlý. To je nějaká zarostlá kancelář. Fuj. Co to je tohle, ten medvědo robot? To je? To je Freddy Fazbear, to je Freddy Fazbear. Ale z robot na půl. A kde jsou teď? Co to je za chodbu? Kam jako jde? To nevím, co to má být. Tam má namířeno. Pennywise. To je zase Pennywise, on je všude. On se blíží. Co je tohle? Nějaká televize přestala fungovat. Tam je dítě nějaký. To jsou, to nějaký děsivý dům, no právě. To vypadá docela děsivě. To je panika Chucky. To je docela roztomilé a děsivý. Ne, to je Smurf Cat. Vypadá to jako Smurf Cat, ale nějaký divný, on je to nějaký viking. Proč to problikává? On je prokletej asi. Kde jsou teď? Kde? Do lese. Jsou? Tam je Siren Head bez tak, ne? Ne, to není Siren, to je pumpkin. Ne, není to Slenderman? Ha? Tam byl někdo vzadu. Uá, to ono rozdupne! Pane bože, je obrovský. Tohle ten týpek z motorovku, jak nemá obličany, jak se jmenuje. Jo, to je pátek 13. ne? Ne, vůbec nevím, on jde za ním. Kolik jich tady je? To jsou tři. O můj bože, ať ho nechají být, puste mě ven, ať ho nesledujou už, proč ho sledujou? Já nevím. A tady to je asi, jak to vytváří nějak, koukej. Asi jo, teď ukazuje prostě, jak to vytvořil. To není vůbec děsivý předtím. No ale potom to je hrozně děsivý. Jo, potom to mega děsivý, a Pennywise, to je Pennywiseův nějaký kámen. A tohle jsou lítejcí Pennywiseové. No právě. O počkej, můj bože. Ten kámen se pohybuje. Proč tak tancujou? Proč tančí, to je party. Party, Pennywise, party! To vypadá dobře. Jak to tančí? Jo, party Pennywise! Tam jsou všichni a rozjíždí to. Jsou úplně všichni. Proč nás taky nepozvali? Nevím, a koukej, tady on padá někam, kam padá. To je nějaký astronaut, kam padá. Ho, on padl do nějaké zrůdy. Uj. Fuj, to vypadalo fakt nechutně. A tady je Spider-Man. Backflip, ne, on se proměnil na nějakého creepy Spider-mana. Ne. To je zlej Spider-Man. Vypadá fakt hodně děsivě. On běží za ním. Záchod. Kam zmizel? Kde je? On je za ním. Nebo na ním, Jo, já jsem to říkal, fuj. Ty jsi měl pravdu. A tohle zase ten obří červ. O můj bože, kolik tady červů je? Já nevím. Ono sežral. Další červ! To je další, teď ho taky sežere. Bacha! Fuj. Tohle jsou ti tři týpci. A ne však se jmenujou. Ty říkáš, že pátek 13. to podle mě není pravý jméno. Počkej. A co se děje tady? To je Squid Game! Ho? A kam ti Squid Game panáci jdou? Kam jako jdou? To nevím. O můj bože, kolik jich tam je? Co je tohle to za utíká. Týpka? Utíkej! Bacha, on se zvětšil. Co dělá za tanec? On twerkuje. Proč dělá takový divný tanec ten týpek a to je ze Squid Game? Co je tohle? Okej. Okay. To je jako nějaký rituál. Čarodějka. To je rituál, no on je posedla. Fuj. Squid Game panenka! Green light, red light, green light. Red light. O? O, ne. Co ne, ona ho zabije. Tady to je pořád ten las, kde byla předtím ta čarodějnice, tam něco běhá, co tam běhá? No právě. Není to jedy? Ne, fuj, co to je? To bylo fakt nechutný a tohle nějaký týpek z Pumpkin Man. Jo, to jsem poznal, ten už tam byl jedno, on vypadá mega creepy. Košík nákupní, co se tam děje? Tam bude ten Siren Head podle mě. To doufám, že tam nebude Siren Head, to se propadlo. Tady tornádo, what?
To je úplně obrovský, to bylo na začátku toho videa. Ono to nasaje. Kam jde, ono to vysalo do vzduchu, tady je sněhulák. No to je prokletý sněhulák. Ten sněhulák EXD připadá fakt hodně creepy. Co bude dělat ten sněhulák? On nesežer. Jsi tam tolik. Nevím, proč se asi naklonovali. Já bych se bál být na jejich místě. Co to je? Fuj. To je Titan. Něco v Titan. Titan of Titan, jo. Nebo tak něco. No právě. A to jsou takový obří namakaní týpce. Obří jako lidi. A oni jsou hrozně zlý bouchale. Oni jsou hlavně hrozně silní. To je One Punch Man. Co to je? Podle mě je to, že mají dát všichni lidi like a nakupat na Bouchař.cz.